Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. Tento kanál se nezabývá pouze investicemi, do čeho tedy investovat různými třídy aktiv, ale taky pro vzdělání, motivaci a právě obecné informace nejenom o investicích, ale jak jsem ji zmínil třeba o motivaci, coachingu a tak dále, jak tedy přepnout v hlavě to, že nám ostatní říkají nezvládneš to, to nejde prostě udělat, jsme prostě chudí, budeme chudí a přesto nejede vlak. A dnes se podíváme opět na takové zajímavé filmy z oblasti nejenom tedy finanční, ale i motivační, zajímavé příběhy, některé jsou třeba i jako komedie, takže můžete se u toho i pobavit. Věřím, že pokud budete mít chvilku času přes léto, třeba o víkendu, tak se budete moci pěkně každý třeba týden na jeden z těchto filmů podívat. Takže jdeme si je projít. Začneme prvním filmem, Souboj s rodinou. Vidíte, to je hned první komedie, drama, sportovní, životopisný. Já mám velmi rád takové opravdu ty životopisné filmy o Steve Jobsovi, Elonu Muskovi, Billu Gatesovi, prostě o slavných lidech, Warrenu Buffettovi a tak dále, Dalio a tak dále. Takže můžete si přečíst, o čem vlastně tento film je. Vidíme tady hlavní roli, velice známý herec Dwayne Johnson, takže rozhodně to může být zajímavé. Ještě jsem ten film neviděl. Viděl jsem jenom některé z těch, na které se dnes podíváme. Hodnocení 70%, takže myslím si, že to může být dost zajímavé. Jdeme na další. Je to tedy film Bistro Ramen, kde tedy ti známí herci spíše nejsou, ale opět je to zajímavé. Tady psáno drama, hodnocení 70%. Je to mladý šéfkuchař, jak už tedy název trošičku nám říká. Masato z japonského města Takasi je odborník na tradiční pokrm ramen. Po náhlém úmrtí odtažitého otce narazí na kufr se suvenýry a červený zápasník, který je plný úvah a starých fotografií, ty po sobě zanechali jeho singapurská matka, která zemřela, když mu bylo pouhých 10 let. Takže on se bude vlastně snažit rozjet vlastně biznis právě v té formě pohostinství nebo tedy restauračního biznisu, takže rozhodně velice zajímavé. Jdeme na další, tato fotka může být tedy taková zajímavá nebo k zasmání, je to film tedy dokumentární, The Biggest Little Farm, tedy největší malá farma, hodnocení vidíte už je dost zajímavé, 87% dokonce, film Největší malá farma zachytává osmiroční úsilí Johna a Molly Chestercových, kteří vyměnili městský život za víc jako 80 hektarů neúrodné polohospodářské půdy a sen sbírat úrodu v souladu s přírodou. Takže tento film dokumentární uvidíte, že je tedy vlastně o farmaření, už to vlastně i název tedy říká, takže vlastně o založení farmy, nelíbil se jim městský život, chtěli jít na venkov a tam rozjet farmu, být tedy s tou přírodou více. Opět může být velice zajímavý film nebo dokument. Další film, tento už možná znáte, tak je dokumentární, je to Vynálezkyně z kapky krve, hodnocení 78%, kdy tedy tato vynálezkyně vědkyně díky vynálezu, který slibovala přinést revoluci do způsob testování krve, se stala nejmladší miliardářkou na světě. A Američané na ní pohlíželi jako na Steve Jobse, ale v sukni. Pak se po její společnosti přes noc slehla zem, protože zjistili tedy, že ten lék nebo ten revoluční lékařský vynález vlastně nefunguje nebo ona ho vlastně nemá. Takže velice zajímavý film, je napsán, no, že je vlastně i oceněn tady
z původní nejžavější technologické společnosti roku 2014, oceňované na 9 miliard dolarů, se vyklubal podvodný krachující systém, který odhalil zranitelné místo v části tedy Silicon Valley. Takže to nám může říct, že opravdu, i když investujeme do těch růstových společností, které prostě mají ten nápad, i když třeba už ten produkt funguje, tady ten produkt, který nefungoval, tady byl zatím tedy jenom vlastně ten nápad, tady ten produkt vlastně ani nebyl, ona teda jenom ukazovala, či to funguje na nějakých prezentacích a jak to funguje, tak bychom si samozřejmě měli dávat pozor a neinvestovat všechno jenom do těchto nových startupů, mladých začínajících společností, ale myslím si, že pokud se nám určitý biznis bude líbit, myslíme si, že do budoucna to může být rozhodně zajímavé, tak rozhodně nějakou část svého portfolia těch spekulativnějších pozic, myslím, že rozhodně investovat můžeme. Převážně tedy mladší investoři, protože ti starší, kteří už chtějí být v klidu, jít za pár let, třeba za pět let do důchodu, tak by spíše měli přejít na ty stabilnější společnosti, u kterých ten pád je tedy ceny a snížení například dividendy je tedy menší riziko. Jdeme tedy na další film, film Velký hack, o kterém věřím, že jste už slyšeli, hodnocení 72%. Je to tedy vlastně opět dokumentární film a podíváme se, jak se společnost Cambridge Analytica zpracovávající data stala kvůli volbám amerického prezidenta v roce 2016 symbolem temné stránky sociálních médií. Vlastně je to o sociálních médiích, jak vlastně nás ovlivňují nejenom ve volbě prezidenta a tak dále. Vidíte, že tady hraje Mark Zuckerberg, takže to bude i o Facebooku, Donald Trump, Brittany Cares a další zajímavý. Takže kdybychom se podívali na galerii, vlastně na fotky, tak bychom tam měli těch pár herců vidět, pokud teda těch fotek tu bude více, bohužel promo fotka je tu pouze jedna, takže neuvidíme. Takže to až tedy ve filmu. Jdeme na další film, dokumentární opět, Americká fabrika, hodnocení 74%, kde dokument popisuje obrovské naděje spojované se znovu otevřením schátralé továrny nebo ze zkrachovalé továrny v Ohio čínskou společností, americký sen, ale možná čeká pád kvůli kulturním odlišnostem. Takže nějaký čínský investor nebo čínští investoři koupili tedy v Americe zkrachovalou nebo krachující americkou továrnu a chtějí, vidí tam nějaký potenciál asi a chtějí opět rozjet, aby tedy fungovala. Takže opět rozhodně velice zajímavý film. Jdeme na další film, drama Velká Británie, chlapec, který spoutal vítr, hodnocení 78%, režisérský debut je to britského herce nigerijského původu Chivetola Ejiofara, vypráví příběh založený na reálných událostech o malavském školákovi, který svým vynálezem zachránil vesnici před hladomorem. Takže rozhodně taky tady to vlastně vidíme, chlapec, který spoutal vítr, má tady nějaký mlýn na fotce, vidíme, tady vidíme toho chlapce, toho vynálezce. Rozhodně může být taky zajímavé, tento film jsem neviděl. A jdeme na poslední, tento už jste možná viděli, z roku 2019, hodnocení 90%, takže super film, já jsem ho viděl. Opravdu zajímavý, takový opět dokumentární nebo životopisný, takhle bych to nazval, drama Le Mans 66, kdy je to vlastně souboj Forda versus Ferrari, kde vlastně v té době 1960, v těch letech, vlastně Ford chtěl koupit neúplně dobře fungující společnost Ferrari, ale nakonec tedy se rozhodl Ferrari, společnost Ferrari, že tedy to neudělají a strhl se tedy souboj vlastně, kdo má nejrychlejší auta vlastně na okruhu, závodním okruhu. Byl to tedy souboj s Ferrari versus tedy Ford, ve kterém tedy víme, že tedy vyhrál nakonec tedy. No, nebudu tedy říkat, abyste se na ten film tedy podívali. Ale to je jedno, tady je to tedy napsáno překážkami, které jim do cesty hází i samotný Ford právě tomu Ferrari musí vyvinout revoluční vozidlo,
které převálcuje každého konkurenta. Jejich úsilí si ale vybírá nemalou daň, těmto odvážným mužům to ale za vítězství stojí. Takže je to vlastně souboj Ford versus Ferrari, opět velice zajímavé. Tento film jsem viděl, rozhodně doporučuji si na něj podívat. Kdo máte rádi Henryho Forda, tady už to samozřejmě není Henry Ford, ale Henry Ford druhý, tady je to napsáno, ale i tak mám vlastně pana Forda velice rád. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám toto video líbilo a pokud ano, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Je to velice jednoduché, když sledujete video, klikněte na kolonku nebo ikonku lajku, potom bude YouTube algoritmus více nabízet toto video dalším tedy sledujícím, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz nebo znáte další zajímavé filmy o této tematice, o motivaci, o financích, takovéto životopisné filmy o slavných nebo známých lidech, rozhodně můžete napsat do komentáře, pokud jsem je já již tedy neudělal v dřívějších starších tedy videích, taky jsem udělal už některé videa o zajímavých tedy těchto filmech, tak se rozhodně můžete podívat. Pokud jste tady noví nebo ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále je tady mnoho z vás, kteří sledujete tento kanál, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout, ať vám neuteče další nové video. Moc vám za to děkuji. Přeji vám tedy pěkný den, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.